Představ si, kdyby si měl nápad pro e-shop, kdybys viděl příležitost a chtěl ji zrealizovat. Dnes si ukážeme celý můj AI e-commerce stack. Jednoduše, jak si postavit systém, který ti potom postaví celý e-shop a zároveň nastaví e-mailové kampaně, meta reklamy, SEO. Aby jsme si to jednoduše vysvětlili, Claude Code funguje jako orchestrátor. Máš víc platform připojených ke Claude Codeu a ten vysílá signály do těch ostatních platform a děláš všechno přes ten Claude Code. Jako základ používáš 7 nástrojů. Claude Code jako orchestrátor, Shopify jako e-shop, Klaviyo, e-maily, Hixfield fotky, videa, taky na 3D designy do toho webu, Hyperframes taky 3D motion, Apify na scrapování, transkribování, prostě rešerši toho, co funguje, Meta Ads, reklamy, TikTok Shop, trendy, taky reklamy. Teď si řekneme, co se v posledních 12 měsících změnilo. Před 6 měsíci si opravdu potřeboval tým za $500 000 měsíčně, abys mohl mít dobrou firmu, která prostě funguje a je lukrativní. Teď, jaký je rozdíl? Teď máš celý stack, tak maximálně do 3000 měsíčně. Můžeš být solo founder a postavit si to. Takže co tento stack není? Není to autonomní agent. Žádný AI utratí tvý peníze přes noc. Takhle to vůbec nefunguje. Ty seš operátor a seš pořád in the loop. Nad tím přemýšlíš a pracuješ s tím, ale nemusíš to dělat manuálně teď, protože všechno děláš přes jednu platformu, když si to dobře nastavíš. Jak to vypadá vizuálně, aby si to dokázal představit? Tohle je obal kolem tvý firmy. Jo, představ si svůj e-shop jako jádro, produkt, zákazníci, peníze. Tady ten stack je takový obal kolem toho jádra. 7 vrstev kompetencí, který běžně dělá 7 lidí. U mě dělá Claude a já je řídím. Může se tam přidat mnohem víc věcí. Samozřejmě tohle je takový starter pack, ale můžeš tam potom použít i celkově jako repurposing engine, tam máš inspiraci z jiného videa, automaticky dáš link do jedné pomůcky a tam ti to udělá rešerši z různých YouTubeů, Instagramů, TikToků a potom ti to automaticky udělá skripty, různý angly, hooky podle dobré struktury. Měli bychom taky na to mít video, pokud ještě ne, tak určitě děláme, ale pokud ano, tak se podívej a bude to když tak tady linknutý. Takže jak připojit Shopify ke Claude Code? Je to jednoduchý. Jdeš do Shopify adminu, tady vidíš, máš settings a potom jdeš do apps. A tam vlastně musíš jít do Shopify developers. Tam vytvoříš aplikaci, která má API klíč. Ty tu aplikaci pojmenuješ Claude Code třeba, nebo Claude Agent, něco takového. Potom ten API klíč nesmíš dávat tomu Claudeovi do chatu. Musíš otevřít env var, a on to potom může jakoby s tím pracovat, ale není to v tom chatu, protože tam jsou rizika v tom, to vám říkám úplně na rovinu. Potom tvoříš tu aplikaci, jak jsem říkal, řekneš si ty scopes, takže to je, co všechno ta tvoje aplikace může dělat. A pokud opravdu chceš, aby to fungovalo nejlépe, tak mu nech, aby dělal úplně všechno. A potom máš vlastně install, token, na všechno se zeptej Claude Codea, on ti řekne, když tak tutoriál, řekni mu, ať když tak udělá rešerši, a máš to. Potom vlastně to dáš do toho Envy souboru a mělo by to fungovat. Jenom taková vsuvka do videa, kdybys chtěl více umět umělou inteligenci a Claude celkově, tak máme novou Claude sekci v naší school komunitě, kterou budeš mít dole popisku videa a tam se můžeš naučit celý Claude. Takže takhle by to nějak mělo vypadat. Máš 2 řádky, Claude mluví s tvým obchodem, tady Shopify Store, tvůj obchod a potom Shopify admin key. Tam bys to měl vědět. Kdykoliv se zeptej nás, anebo Claude Codea. Takže jak to funguje? 10 kroků, celý workflow. Takže máš první research, Meta Ads, library, přes Apify, 20 reklam, headlines plus runtime. Potom máš validate, Google Trends, CPC v České republice a seasonality. Podívat se prostě, validovat ten nápad. Potom máš source, jo, takže stroj, AliExpress, CJs, S-Pocket, to je na dropshipping nebo prostě jakýhokoliv suppliera, dodavatele máš. Potom máš brand, navrhneš si design MD, aby Claude Code věděl přesně ten kontext, v jakým ty chceš postavit ten shop. Potom máme build, Shopify theme API připojíš, jak máš ten Shopify připojený k tomu, tak poté máš ten design. Ty mu řekneš přesně s jedním promptem, co chceš udělat. Přesný branding, co chceš, on se tě zeptá na různé věci, vytvoříš logo, nebo on ti vytvoří logo, když připojíš Hixfield s tím. A potom máš e-mail, Klaviyo, Wizard, to je takový průvodce, který ti pomůže neskutečně v celém tom procesu. Tam máš 5 sekvencí přes API, který uděláš, anebo přes ten Playwright MCP. Takže ty uděláš sekvence třeba welcome, takže dejme tomu, že máš na té stránce Shopify formulář, oni to vyplní a automaticky oni jsou v tom e-mail listu v Klaviyo. Propojíš Klaviyo se Shopifyem, máš to takhle hezky udělaný.
Potom máš launch, Meta Ads Draft, takže si naplánuješ kampaň, to je logický. Nejdřív udělej research s tím repurpose enginem, který máme v dalším videu, a potom je tvůj final click a potom už máš k té e-mail kampaně, SEO, social media, máš 30 dní obsahu si můžeš nastavit a potom iterate. Upravuješ neskutečně pořád věci podle feedbacku od ostatních lidí, takže bych klidně udělal ze začátku nějakou testovací verzi, všechno si potvrdit, že je to dobrý a dává to smysl a není to jen nějaký AI slot. Co je dobrý se svým AI OSem je, že ty si postavíš memory. Takže když máš svůj e-com stack a máš ten AI OS, oni jsou kompatibilní společně. A když to připojíš, když ten agent má svůj kontext, tak je úplně nejlepší. Má tu memory o tobě. Čím více s ním pracuješ, tak tím lépe pracuje potom. Tady můžeš vidět, co přesně Claude dělá a co děláš ty. Takže Claude scrapeuje konkurenci, brand identity ti připravuje a čím víc kontextu o tobě má a o tom tvým shopu a o tom tvým nápadu, tak tím lepší, věř mi. Stavba Shopify, webu, 3D Hero, produktové fotky, kompletní e-mailové sekvence, reklamní kreativy, audience pro Meta Ads, 30-denní content kalendář a pondělní digest. Pondělní digest a takovej ten tracking toho celého e-com systému, to je další věc, o který se pobavíme v další sérii, tady e-com sérii, protože AI e-com je obrovský business model, který teď začíná a ten e-com už je hodně saturated, což znamená, že mám strašně moc firem, který tohle dělají a musí být hodně jiný, ale protože máme AI, tak se dokážeme jednoduše odlišit tím, že jsme rychlí a že šetříme peníze díky tím našim skillům a díky tomu knowledge. A ty máš strategii, výběr produktů, dodavatelů, schvalování brandu, final launch a potom seš takový to tlačítko červený nebo ne a můžeš pracovat na biznesu a ne v biznesu. Abys pochopil toho průvodce, on se tě zeptá na Klaviyo e-maily, aby pochopil, co přesně chceš, potom na Shopify Store, brand identity, customer support, Meta Ads launch, product listing, social content a weekly review. Tohle všechno je nastaveno náma přes naší praxi a celkově jsme to i s Claudem nastavili tak, aby se ti to hodilo a aby on přesně nastavil to podle tebe, aby to bylo personalizované. Třeba na naší Ninex Studio stránce, jo, mám marketingovou i agenturu, kde máme teď přes 20 klientů a potřebovali už jsme konečně nějakou dobrou webovou stránku a místo toho, aby jsem platil třeba 40 000 za stránku, tak jsem ji udělal za týden s Claude Codem. A přes Nano Banana Pro a přes Hixwheel celkově jsem si vytvořil svého vlastního avatara. To se taky můžeš dozvědět v naší komunitě. A tam jsem vlastně vysvětlil němu, že chci udělat tohle. A tam vlastně jsem byl já takhle s Instagramem, protože tam jsme chtěli ukázat, že používáme AI, že ji aplikujeme a tak. Naposledy 3 chyby, kterým se vyhnout. Tak první, máš AI na strategii. Abych byl úplně upřímný, někdy AI na strategii není to úplně špatný, ale zároveň to není nejlepší, protože ty bys měl přijít s nápadem a přesně říct, tohle já chci. A to AI to potom může rozdělat a zlepšit to. Stejně pořád je lepší ta autenticita lidská a jak to ten člověk umí. Potom máš vlastně všechno od nuly sám, to je jako další chyba. Začni prostě s tím, co funguje. Potom postupně přepisuj věci. A všechno najednou. Začínej postupně, máš nějaký proces v tom, neskákej z jedné věci na druhou. To je dobrý připomenutí ke všemu. Takže pro shrnutí, kdyby tě tohle zajímalo a líbilo se ti tohle video, máš 3 možnosti. Buď připojí se do naší Neo AI komunity, která má všechny tady ty tutoriály a můžeš se s náma bavit a můžeme jít na cally a postavit to společně. A cesta druhá je, že si koupíš ten plugin, ušetří ti to čas, odpovíš na pár otázek a hned jdeš do toho. A Neo AI Mentorship, máš všechno dohromady, AI e-com, máš i AI OS, máš design skill a zároveň máš náš mentorship, kde se naučíš celý AI OS i pro podnikatele. Není tam jenom e-com stack, ale je tam celkový AI OS, Operation System pro podnikatele. Na Telegramu máš agenta a používáš různý modely, abys zanalyzoval různé situace. A nebo pokud máš dobrý nápad a chceš, aby my jsme ti to postavili, můžeme spolupracovat a můžeme se dohodnout na dobrých podmínkách a začít spolupráci. Takže tohle je náš Neo AI e-com stack, doufám, že se ti to líbilo. A nezapomeň jako podnikatel nebo pracovitý člověk pořád přemýšlet s AI a nestratit mozek. Přemýšlej first a jako druhý promptuj. Pro další takovýhle videa nás nezapomeň sledovat, ukaž nám tu tvoji podporu, pokud se ti tohle líbilo a dokoukal jsi až do konce. Díky.